Snesla se noc a začaly se rozžíhat hvězdy. Byl unaven. Sedl si. Já jsem si sedl vedle něho. Chvíli mlčel a pak ještě řekl: musíš teď pracovat. Musíš se vrátit ke svému stroji. Budu tady na tebe čekat. Vrať se zítra večer. Nebyl jsem však uklidněn. Vzpomněl jsem si na Lišku. Člověk se vydává v nebezpečí, že bude trochu plakat. Když jsem se druhý den večer vracel od své práce, viděl jsem z dálky malého prince, jak sedí nahoře, nohy svěšeny. A slyšel jsem, že říká: tak ty už si na to nevzpomínáš. Tady to přece nebylo. Nějaký hlas mu zřejmě odpověděl, protože malý princ namítl: ale ano, je to ten den, ale ne to místo. Šel jsem dál ke zdi. Stále jsem nikoho neviděl ani neslyšel. Přesto malý princ někomu zase namítal. Jistě. Uvidíš, kde začíná v písku má stopa. Jen tam nám nečekej. Budu tam dnes v noci. Byl jsem už jen 20 metrů od zdi a stále jsem nic neviděl. Po chvíli mlčení malý princ ještě dodal: máš dobrý je. Jsi jist, že mě nenecháš dlouho trpět? Zastavil jsem se. Srdce se mi sevřelo, ale stále jsem tomu nerozuměl. A teď jdi pryč, řekl. Já chci zase dolů. Podíval jsem se dolů ke zdi a vyskočil jsem. Proti malému princi se tam zvedal jeden z těch hadů, kteří vás v půl minutě zprovodí ze světa. Ale had, sotva mě zaslechl, vklouzl tiše do písku, jako opadá tryskající pramen, a bez velkého spěchu se protáhl mezi kameny, zanechává je za sebou lehký kovový šelest. Doběhl jsem ke zdi právě včas, abych zachytil do náruče svého malého prince, bledého jako sníh. Co pak to znamená? Ty se teď dáváš do řeči z hady? Sundal jsem mu zlatě žlutý šátek, který věčně nosil kolem krku. Smočil jsem mu spánky, dal jsem mu napít. Neodvažoval jsem se ho teď už na nic ptát. Díval se na mne vážně a objal mě kolem krku. Řekl mi: to jsem rád, že jsi přišel na to, co tvému stroji chybí. Budeš moci domů. V noci se budeš dívat na hvězdy. Má hvězdička bude pro tebe jednou z mnoha hvězd. Budeš tedy rád pozorovat všechny hvězdy. Dám ti dárek. A znovu se zasmál. Ach, človíčku můj zlatý, tak rád slyším tvůj smích. Právě to bude můj dárek. Lidé mají své hvězdy, jenže ty nejsou stejné. Těm, kdo cestují, jsou průvodci. Pro druhé nejsou ničím než malými světýlky. Pro jiné, pro vědce, znamenají problémy. Pro mého biznismena byli zlatem. Ale všechny ty hvězdy mlčí. Ty budeš mít hvězdy, jaké nemá nikdo. Co tím myslíš? Já budu na jedné z nich bydlit, budu se na jedné z nich smát a až se podíváš v noci na oblohu, bude to pro tebe, jako by se smály všechny. Ty budeš mít hvězdy, které se umějí smát. Tu noc jsem neviděl, kdy se vydal na cestu. Zmizel tiše. Když jsem ho konečně dohonil, šel rychlým, odhodlaným krokem. Prohodil jen: ach, ty jsi tady. A vzal mě za ruku. Ale znovu se znepokojil. Neudělal jsi dobře. Zarmoutí tě to.
Budu vypadat jako mrtvý, ale nebude to pravda. Mlčel jsem. Víš, je to příliš daleko. Nemohu sebou brát tohle tělo. Je moc těžké. Mlčel jsem. A také se odmlčel, protože plakal. Tady to je. Nech mě jít kousek samotného. Posadil se, protože měl strach. Dodal ještě, víš, moje květina, jsem za ní zodpovědný. Je tak slaboučká a tak naivní. Sedl jsem si, neměl jsem už sílu stát. Řekl, tak, to je všechno. Ještě trochu zaváhal, potom vstal, udělal krok. Já jsem nebyl schopen se pohnout. U jeho kotníku se jen zablesklo cosi žlutého. Malý princ na okamžik znehybněl. Nevykřikl. Klesl pomalu, jako padá strom. Byl tam písek. Ani slyšet to nebylo. A dnes je tomu jistě už 6 let. Dosud nikdy jsem tu příhodu nikomu nevyprávěl. Kamarádi, když jsem se s nimi zase shledal, byli velice rádi, že mě vidí živého. Já jsem byl smutný, ale říkal jsem jim, to je jen únava. Nyní jsem se už trochu utěšil, totiž ne tak docela, ale vím dobře, že se vrátil na svou planetu. Od zasvítání jsem jeho tělo už nenašel. Nebylo tak těžké. Rád naslouchám za noci hvězdám. Je to jako 500 milionů rolniček. Ale víte, něco tu není v pořádku. K náhubku, který jsem malému princi nakreslil, zapomněl jsem připojit řemínek. Nikdy ho asi nemohl Beránkovi připnout. Říkám si tedy, co pak se asi na jeho planetě přihodilo. Je možné, že Beránek spásl květinu. Hned si však pomyslím, to jistě ne. Malý princ jí přece dává každou noc pod skleněný poklop a Beránka si dobře hlídá. A tu jsem šťasten a všechny hvězdy se tiše smějí. Potom si zase říkám, někdy je člověk roztržitý a hned se stane neštěstí. Jednou večer třeba malý princ zapomněl na skleněný poklop, nebo se Beránek za noci tiše vykradl. A tu se mi všechny rolničky mění v slzy.
tom je velká záhada. Pro mne jako pro vás, kteří máte malého prince rádi, nebude vesmír stejný, jestliže někde nějaký beránek, kterého neznáme, spásl nebo nespásl růži. Podívejte se na nebe. Ptejte se, spásl nebo nespásl beránek květinu. Uvidíte, jak se hned všechno změní. A žádný dospělý nikdy nepochopí, že je to tak.